Milí přátelé, vážené dámy a pánové, tak vás vítám opět na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu a mám tady vynikající hosta našeho europoslance SPD, pana doktora Ivana Davida. No a jak jste už zvyklí, tak samozřejmě přijdu za panem doktorem vždycky a pravidelně, když se něco děje zajímavého v Evropském parlamentu a musím říct, že jsem u vás celkem často. No a teď jsem si všimnul, že se posunula ta informace, kdy, jestli pamatujete, tak loni v srpnu Andrej Babiš na základě usnesení České poslanecké sněmovny nás zadlužil, v podstatě zaručil se za dluhopisy Evropské unie. Všechny evropské státy se zaručily za 100 miliardové dluhopisy Evropské unie, 100 miliardové v eurech. Je to zadlužení České republiky na více než 30 let. A jediné SPD hlasovalo ve sněmovně proti. Mimochodem téměř polovina z těchto peněz půjde v podstatě ekonomicky krachující Itálii a Španělsko, kterým by již samostatně nikdo nepůjčil. No a teďka se to posouvá, celá ta informace, protože samozřejmě pro mě je to úplně nepřijatelné, že tímto způsobem nás vládá hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, ale i za podpory jiných parlamentních stran, kromě SPD, že nás takhle zadlužili za společné evropské dluhopisy. Tak pane doktore, co se tam posunulo teďka? No jde o to, že tam přeci jen byl rozpor mezi Evropskou komisí a Evropskou radou, což jsou tedy hlavy států sdružených v Evropské unii. A byla snaha najít nějaké východisko z toho. V podstatě ten materiál se jmenuje Nástroj pro obnovu a odolnost, což vypadá sympaticky jako všechno, co oni vymyslí. Je to marketingový vlastně název, nicméně důsledky budou právě opačné. Protože Evropská komise chce půjčit od bank 370 miliard eur, které bude dál půjčovat členským státům. Tak logická otázka je, proč by si členské státy nemohly půjčit sami. Aha. Za ty půjčky jednak budeme ručit a jednak Evropská unie hlavně chce určovat, k čemu mají být využity. Pro vaši informaci, asi 30% má jít na zelený úděl, což jsou tedy různé bizarní návrhy, jako zákaz spalovacích motorů nebo postupný útlum, přechod tedy na elektromobilitu, která je nerealistická, protože to auto nikam moc nedojede a náklady budou vysoké. Já bych chtěl předem říci, že současně se zdůrazňuje, že to má být pomoc v souvislosti s hospodářstvím poškozeným COVID-19. A předem bych chtěl říct, že my s generálem Blažkem jsme hlasovali proti a tím jsme byli naprosto jediní v Evropském parlamentu za Českou republiku, kdo byl proti, protože pro tento bizarní a poškozující návrh hlasovali poslanci za všechny ostatní politické strany v Evropském parlamentu. Čili má tady dojít k tomu, že ty peníze mají být využity k budování nabíjecích stanic pro auta, zatravňování orné půdy, má se zdražit všechno, pracuje se tedy na zdražování masa například, omezení chovu hospodářských zvířat. Čili všechno, co se dopravuje, má být dražší a má se tedy přejít na takzvanou zelenou energii. Ale letošní zima je taková, že jsme se mohli už přesvědčit, jak to nefunguje, protože víme, že ve Švédsku spousta domácností mrzla, protože ty zdroje, ty takzvané ekologické, prostě nestačily. Stejně tak to je například v Texasu, kde nejsou zvyklí na velké zimy a kde prostě ta energetická síť zcela kolabovala. Čili měli bychom být racionální a podporovat rozumné návrhy. Čili Česká republika má být také donucena těmto nesmyslným investicím a tím bude dál hospodářsky poškozena. Pokud jde o ty elektromobily, tak jsem se dozvěděl, že v České republice se počítá s tím, že budou podporování výrobci, to jsou tedy v podstatě zahraniční majitelé, tak aby tedy snáze a levněji mohli vyrábět elektromobily, zatímco v Německu mají být podporováni ti, kteří si je mají koupit, což je také vidět zajímavý rozdíl.
Čili místo oživení a podpory odolnosti obávám se, že půjde o umrtvení a zaostávání za státy, které neprovádějí podobná nesmyslná opatření. 20% má být poskytnuto předem, pokud ta půjčka bude tím státem využita, a pak bude kontrolováno, zda jsou naplněny ty podmínky. To znamená takzvaná podpora digitalizace, té budování sítí a ten zelený úděl. Pokud se jedná o tu takzvanou zelenou dohodu nebo zelený úděl, tak je potřeba říct, že celá ta koncepce je od počátku nesmyslná a škodlivá. Pokud se to někomu nezdá, tak doporučuji, aby sledoval následující videa, kde budeme s odborníky hovořit, že sice dochází na planetě oteplování, je pravda, že se na tom podílí svojí činností i člověk, ale ten podíl kysličníku uhličitého a metanu na tom oteplování je zcela druhořadý. Čili to, ten boj proti uhlíku je spíše záminka k poškozování hospodářství a k tomu, aby na tom vydělali některé korporace. Tak úplný souhlas, a já bych jenom ještě jednou asi zdůraznil tu pointu. To znamená, my si Česká republika ručí, 10 milionů občanů České republiky ručí za společné evropské dluhopisy. To znamená, první věc je ta, že dokonce na současných výsledcích české ekonomiky by si Česká republika mohla bez problémů půjčit sama, kdybychom potřebovali, a za výhodnější podmínek, než když je to přes tu Evropskou unii, protože bychom nemuseli ručit za společné evropské dluhopisy. Druhá věc je, že my tedy ručíme za společné evropské dluhopisy a zároveň nemůžeme rozhodovat o tom, na co ty peníze, za které ručíme, že nemůžeme svobodně ani spotřebovat na základě rozhodnutí vlády České republiky. Bude nám to určovat v Bruselu, že to můžeme spotřebovat pouze na pro nás nevýhodné projekty. Třetí pointa je ta, že pakliže nebude Česká republika dodržovat takzvaný právní stát, což jste viděli u Maďarska, u Polska, tak ještě za ty peníze, na které sami ručíme, tak ještě nám může být vyhrožováno, že ty peníze ani nedostaneme. Čtvrtá věc, digitalizace. No to je digitalizace sítí. Takže se to nebude týkat, vážení občané, vás, každého človíčka, že byste snad dostali příspěvek na to, abyste si mohli pořídit domů a doma rychlejší internet. To jsou peníze, které mají směřovat k velkým korporacím typu T-Mobile nebo O2, to znamená německý T-Mobile. A opět jsou to peníze, za které Česká republika ručí, ale nepřijdou k těm lidem jako samotným. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, tak je ten zelený úděl. No tak to jsou vlastně nápady a la Greta Thunbergová. Takhle bych to asi zkrátil jednoduše a krátce, o co tady jde. Takže pane doktore, děkuju za skvělý zprávy. Já se těším zase na spolupráci. Jinak, jestli jste si, vážení diváci, všimli, tak pan doktor David začal, protože má témata, protože přináší témata, přináší novinky, tak pravidelně začal s námi vystupovat i na našich tiskových konferencích ve sněmovně před zahájením schůze poslanecké sněmovny. Takže se taky těším zase, že budete i přes ČT24 informovat naše voliče. No a více informací najdete na webu pana doktora Ivana Davida www.novarepublika.cz. Takže mějte se hezky a pane doktore, děkuju a těším se zase na další informace. Děkuju.